Mohla byste se nám představit vaše jméno a kde žijete? Jmenuji se Mariana Wesley, jsem napůl Češka, napůl Nigérika a žiju v Praze. Kteří lidé vás v životě nejvíc ovlivnili a jak? Asi hodně mě ovlivnila rodina, přátelé. A hodně na mě měla asi vliv matka, která tam vždycky mě nějak tam byla při mě. Čím pro vás je plavání a voda jako živel a proč ráda plavete? Voda je pro mě něco přirozeného, protože jsem plavala už od malička, vyrostla jsem u moře, takže voda je pro mě jen a jen pozitivní, jako krásná věc, jako ohromný živel a je pro mě plavání jako čistá energie. Co cítíte k vaší rodině a má pro vás nějaký význam původ vašeho otce? Rodina jako je pro mě základ, který mě vlastně vždycky hodně si pomáháme. Vždycky tam pro mě rodina byla, takže jako si myslím, že to je jako hodně důležitý. A původ mýho otce je jako podstatný, stejně jako mý matky. Takže vaříte ráda? Vařím hodně ráda zdravý jídlo, takový whole grain food. Trošku se věnuju makrobiotice. Jste zpěvačka. Bylo vaším snem od jakživa stát se zpěvačkou? Musím se přiznat, že úplně ne, ale když jsem zpívat začala, tak jsem si uvědomovala, jak je v tom, jako je to dár a jak je to vlastně úžasný moc tohle dělat. Prozradíte nám název vaší kapely a jak dlouho spolu hrajete? A hraju se skupinou Alvik a s tou hraju teprve 2 roky, protože jsem předtím byla v jiné. Co pro vás kapela a kluci v ní znamenají? Kapela je takový únik do jiného světa a je to zážitek a kluci jsou prostě dobrý přátelé.